Vítejte v chráněné krajinné oblasti Žďárské vrchy. A dneska se nacházíme ve Žďáru nad Sázavou. Jo, Žďár nad Sázavou. Tady je fakt krásně. Zdravíme vás, turistiáci. Vítejte u dalšího videa. Ve Žďáru nad Sázavou a Žďárských vrších je toho k obdivování mnoho. Jako první jsme navštívili kostel svatého Jana Nepomuckého, který je zapsán na seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. A víte, co nechápu, proč všechny ty kostely vždycky jsou na kopci. Teď já vždycky funím jako blázen prostě do toho kopce, to snad ani není možný. A teď vážně. Mezi nejvýznamnější barokní stavitele patří Jan Blažej Santini Eichl. A tento jeho kostel je opravdu nádherný. Byl postaven a vybudován ve 20. letech 18. století a vysvěcen 27. září 1722. Konstrukce této svatyně vychází z geometrie kruhu. Několikrát se v něm opakuje číslo 5. 5 pětihranných kaplí a 5 bran. Hned po příchodu do tohoto svatostánku na vás vdechne nezapomenutelná atmosféra. Od kostela je taky nádherný výhled do širokého okolí. Příroda Žďárských vrchů je opravdu nádherná. Ovšem nejenom tento krásný kostel, ale také zámek je možno ve Žďáru nad Sázavou navštívit. My jsme ovšem tam byli v době, kdy bylo ještě zavříno. Ale nám to samozřejmě nevadilo. My jsme se totiž stavili na informacích, kde byla velmi milá paní, tam jsme nechali svoji samolepku a paní samozřejmě moc zdravíme. Samozřejmě, že tady nejsme úplně náhodou. Toto byl náš dávný sen. Chtěli jsme se podívat na kostel svatého Jana Nepomuckého, na samotný Žďár nad Sázavou a na zámek a samozřejmě obdivovat přírodu krásných žďárských vrchů. A přátelé, musíme vám říct, stojí to opravdu za to. Žďárské vrchy také nabízí celou řadu sportovního vyžití. Vždyť nedaleko, v Novém Městě na Moravě, je velmi známá Vysočina Arena. V létě se tam jezdí závody horských kol a v zimě pak třeba biatlon. Nejsme tady určitě naposled.
Ten terén a ta krásná příroda nás tady lákají k tomu, aby jsme si příště vzali sebou naše bezvadný kova. No ale zapomeňme na chvilku na naše kova. Je to tady bezvadný i bez nich. Krásná příroda, nádherný louky, krásný kostel, rybník, zámek. To všechno tvoří neopakovatelnou atmosféru. A teď ještě takové malé občerstvení a dáme si vynikající místní zmrzlinu. No a teď už se přesuneme o pár kilometrů dál na jeden velice známý hrad. Jedeme mašinkou a zakotvíme přímo na hradním nádvoří. Jestli pak někdo poznáte, kde pak jsme? No, ten, kdo typuje Pernštejn, tak má pravdu. Hrad sloužil jako sídlo pánů z Pernštejna. Představte si, že za celou svou historii se žádnému vojsku nepodařilo tento hrad dobít. A to prosím se tyčí na skále nad městem Nedvědice bezmála už 8 století. S hradem je taky spojeno spousta pověstí. Říká se, že pohledy do hradních zrcadel berou krásu. No a proto není radno se do nich dívat. Můžete tady potkat taky bílou paní. Zajímavostí je, že jsou tady 4 různobarevná okna a ty symbolizují 4 roční období. Jo, a najdete je na věži jménem Barborka. Hrad byl založen pány z Medlova, což jsou Pernštejnové, 14. února v 6 hodin 5 minut ráno, někdy mezi lety 1270 až 1285. Co je taková zajímavost? Že vlastně po dobu naší návštěvy se nic zvláštního nepřihodilo a dokonce ani naše přítomnost tady nevyvolala větší rozruch. Částečně si myslím, že je to proto, že si nikdo vlastně ani pořádně nevšiml, že jsme přijeli. Až úplně na konci naší návštěvy si naší přítomnosti všimla velmi pozorná paní kastelánka, která nám přímo otevřela hradní bránu. Asi proto, že jsme odcházeli jako poslední. No, nechme to stranou. Jinak se náš dnešní výlet zase moc vydařil a my vám můžeme návštěvu Žďárských vrchů, Žďáru nad Sázavou nebo hradu Pernštejn velmi doporučit. Jinak, přátelé, vám samozřejmě moc děkujeme za sledování našeho dnešního videa.
Dejte nám lajky, dejte si odběr se zvonečkem, ať vám neunikne žádné nové video. My se na vás budeme moc těšit u dalšího videa, které určitě brzo vyjde. A těšíme se s vámi na shledání a ahoj! Jo, ještě taková malá poznámka na závěr. Máte už odběr? Co, že ne? Tak honem, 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 dejte si odběr, ať vám neunikne žádné video. Ahoj!